Tak ahoj, já vás všechny vítám. Já se jmenuji Michal Matuška. Jsem frontend developer ze Supercoderu. A dneska jsem vám přišel povědět přednášku o tom, jak funguje prohlížeč. A celkově by to mělo být poznání, které zvýší výkon vašich webů. Já poslední 3-4 roky se zabývám hlavně animacemi a interaktivními prvky a weby. To znamená, že většinu času trávím v JavaScriptu a skládám HTML a SVG vrstvy tak, abych odešel s trochou nadsázky řečeno defaultní chování prohlížeče. A jsem takový ten člověk, který ho moc ti uživatelé rádi nemají. Bohužel ale za tohle nemůžu. A to moje zaměření mě stálo teda ne jenom krom mých vlasů, jenom tady ta podobnost je čistě náhodná. Jo? Já jsem vybral fotky a zpětně mě trochu vyděsilo, že se vlastně blížím tady tomu dle stavu. Vlasy už mám, takže čeká mě do pár let jenom jedno oko. A dnes tady stojím proto, abych vám trochu přiblížil to podhoubí toho, jak ten prohlížeč funguje a jak vlastně dojde k tomu, že ten váš kód, který vy mu pošlete, tak se převede na ty pixely na obrazovce. Samozřejmě nemáme úplně tolik času, aby jsme se zabývali tím procesem nějak úplně detailněji. Každý ten prohlížeč má i ty zákonitosti trošku odlišnější, nebo v těch detailech, ale když se zase na to podíváme trošku s odstupem, tak se ty rozdíly slíjí a ten proces je víceméně stejný ve všech těch prohlížečech. Co je vůbec ta motivace, proč byste se měli snažit ten browser pochopit? Jedna, která rozšíříte svoje nějaké odborné teoretické znalosti, čemuž budete být sečtělí, a přestanete používat ten prohlížeč jako nějaký black box. Vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak ten prohlížeč je de facto to vaše živobytí. Pokud ten kód, který vytvoříte, v tom prohlížeči nepojede, tak vlastně tu práci děláte úplně zbytečně. Objevíte ty kritická místa při tom zpracování toho vašeho kódu a možná taky najdete ty cesty, jak se jim vyhnout. Vylepšíte si teorii ten váš psaný kód, dá vám to víc argumentů k tomu rozhodnout se správně, který třeba přístup zvolit, protože vždycky těch řešení je víc. Na výkon samozřejmě nejde optimalizovat bez toho, aniž byste znali tu teorii. Zrovna v tomhle případě to platí dvojnásob. No a pokud tomu zaměnujete dost času, tak máte poměrně velkou šanci dosáhnout takového svatého grálu web vývojáře, a to je 60 fps, což znamená počet snímků překreslení za sekundu, protože ten prohlížeč běží v nějaké smyčce a snaží se vám vlastně to zobrazení té vaší stránky neustále překreslovat. Samozřejmě pokud přijde nějaká změna. No a to, že máte 60 snímků za sekundu, tak to znamená, že vlastně na jeden ten snímek vám zbyde 16 milisekund. To znamená 16 milisekund na to, kam musíte vměstnat svoje úpravy toho, co bude následovat. A ono teda ve výsledku nemáte ani těch 16 milisekund, máte jich zhruba těch 10 až 12, protože část toho času sní sám ten prohlížeč, potřebuje tam udělat nějaký svoje pravidla a zákonitosti. No a samozřejmě pokud možná si myslíte, že těch 60 snímků za sekundu je jenom ke vztahu k nějakým animacím nebo k něčemu takovému, ale to tak pravda není. Vlastně ten prohlížeč se překresluje na základě jakékoliv interakce, kterou s ním děláte. Pokud s tou stránkou scrollujete, mění se vlastně pomocí toho frame rateu to, co vidíte na té obrazovce. A možná jste si někdy všimli, že když scrollujete stránku, jestli vám ta stránka cukne, tak v tu chvilku vlastně dojde k tomu, že nestíháte těch 60 snímků za sekundu a ten prohlížeč to projeví tím, že vlastně vám zamrzne to UI. A vlastně to je něco, co nechcete, že jo? Když to je to nejhorší, co se vám může stát, když s váma ta technologie, s kterou pracujete jako uživatel, přestane fungovat. To je takovou ukázku, kam až to může vést. Je to ta televize, jo? Není to internet. Geldi.
Přece nechcete, aby váš uživatel skončil takhle s vaším webem. Uživatel ten špatný výkon poměrně rychle registruje. A ten špatný výkon vlastně zabíjí jakýkoliv další design, nebo co se snažíte tou stránkou říct. Pokud ta stránka nefunguje, pokud nemá odezvu, tak ten uživatel z ní nemá žádný pocit. Lidé jsou v tomhle trošku nevděční, protože dokud vlastně vám to všechno funguje, tak si řeknete, to funguje, že jo, pohoda. Ale jakmile nastane nějaký první zádrhel, tak hnedka si toho všimnete. A vlastně v té kritice jste hrozně jako nekompromisní, že jo. To nefunguje, to je úplně zbytečný, to nebudu používat, odinstalovávám nebo vypínám. K tomuhle existuje ze studií nějakých pár čísel, že 77% uživatelů si té odezvy jako reálně všímá a je schopná vám hnedka dát k tomu feedback, jako že to je špatně. Po 100 milisekundách si ten uživatel uvědomí, že ten web s ním neinteraguje. Pokud vlastně kliknete na nějaký prvek, třeba mělo by nastat k nějaké interakci, k nějakému překreslení stránky, tak na to máte přesně 100 milisekund, aby ten uživatel z toho nebyl frustrovaný a třeba nerozbíjel monitor. A jednu sekundu máte na to, aby proběhlo načtení té vaší celé stránky, protože to je doba, kdy ten uživatel relativně dobře udrží fokus k tomu vlastně, co chce z té vaší dané stránky získat. A aby jsme ten prohlížeč poznali trošku víc ze široka, tak je dobrý si představit taky úplně tu základní vrstvu toho prohlížeče, jak vlastně vypadá. Ten model je trošku zjednodušený. A vlastně skládá se tady z těch 7 vrstev zhruba, kdy ten user interface je vlastně to, co vidíte. Vlastně všechno, co vidíte, kromě webové stránky, takže jakýkoliv ovládací prvky, vpřed tlačítko, vzad, reload button, address bar a tak dále. Browser engine je vlastně taková mezivrstva, která spolupracuje s tím user interfacem a předává to tomu render engineu. Render engine to je něco, co zajímá především nás ty vývojáře, tam se děje ten magic toho zobrazení té stránky. Network zpracovává, tak jak ten název napovídá, tak ty requesty na ty vaše asety. Přepíná tam různé protokoly podle toho, co potřebujete stáhnout, nebo jaký protokoly využíváte. Samozřejmě pod pokličkou. A JavaScript interpreter, zase jak napovídá ten název, tak je to vlastně nějaká vrstva nebo komponenta, která se snaží vykonat námi napsaný skript. UI backend je vlastně taková mezivrstva mezi prohlížečem a vaším operačním systémem. Vlastně stará se třeba o zobrazení formulářových prvků, takže vlastně vám to jako z toho systému načte formulářový políčka. A samozřejmě storage, data persistent je jako pro uchovávání nějakých dat na vašem počítači, jako je třeba local storage, obrázky a tak dále. Nicméně nás tohle úplně jako ze široka nezajímá, protože samozřejmě ten výkon ovlivňuje i tohle, jo, to, co tady vlastně vidíte. Ale v tomhle vy moc toho neuděláte. Tady tohle vlastně je část, kterou optimalizují ti vaše vývojáři a vlastně vždycky, když vám vyskočí aktualizace, tak se děje něco tady s těma vrstvama. A samozřejmě ten výkon třeba má vliv i výkon vašeho počítače jako takovýho. Ale co nás vývojáře zajímá především, tak je samozřejmě JavaScript interpreter a ten rendering engine. Ten rendering engine, tomu se označuje ten proces v něm jako main flow, nějaký hlavní proces. Ten se skládá z těchto operací, takový trošku krkolomný diagram, ale my si to vlastně všechno ukážeme a uvidíte, že na tom ve výsledku vlastně nic těžkého a možná už jste o něčem na pozadí i slyšeli. Jak to probíhá. Vlastně základ všeho je request na tu vaši stránku, že až se stáhne to HTML,
tak to chytne ten HTML parser. Ten HTML parser u sebe, nebo v sobě skrývá ta daná operace nějaký jako podoperace. Skládá se tady z toho načtení těch sady znaků, vlastně toho vašeho kódu, následná tokenizace. A co to znamená? Co vůbec znamená to parsování? Parsování znamená jako překládání toho vašeho kódu do nějaké jako čitelné podoby nebo zpracovatelné podoby pro ten prohlížeč. A vlastně může dál na to aplikovat nějaké svoje operace. Poté po tom parsování, vlastně vůbec tom přečtení nebo té předstáhnutí těch znaků, tak vlastně nachází se, nadejde tady ta tokenizace. Ta tokenizace, vlastně představte si to něco jako regulární výrazy, ona v tom stringu vlastně toho HTML, co se stáhne, tak hledá nějaký body, podle kterých říká, o co vlastně jde. A ona jednoduše jenom označí, jak kdyby štítkama, zjednodušeně, když to řeknu, to, co vlastně v tom kódu se děje. Jo? Vlastně vidíte tady nějaký otevření HTML tagu, otevření headu, celý tag meta, link, zavření headu. Jo? Takhle to postupně označí vlastně, co v tom kódu se děje. No a díky tomu vlastně ten kód získá nějaký první náznak struktury. Jakmile je ta tokenizace dokončená, tak vlastně nic nebrání tomu to převést už do nějakého stromu, kde už jsou vidět ty příbuzenské vztahy. Jo, už vidíme rodiče a potomky, vidíme jednotlivé sourozence a vlastně už vidíte i třeba kam, jak se ty jednotlivé prvky zanořují do sebe. No a výsledkem toho všeho je vlastně náš dom. Všichni víte, co je dom, že jo? Jo. Úplně ten stejný proces funguje na straně CSS. Jsme se tady ukázali vlastně, jde to takhle paralelně. Samozřejmě to CSS se začne zpracovat ve chvilce, až je načtený jeho asset. A vlastně zase, ten probíhá tam vlastně úplně stejný flow. Načtete znaky, uděláte tokenizaci zase podle nějaké sady pravidel toho, že to je to daný CSS, takže jsou tam trošku jiný vazby, že jo? By to našlo selektory, pravidla a jejich hodnoty. A vytvoří to z toho takovýhle strom, kde už vidíte, že všechny ty vlastně CSS vlastnosti rovnou spadají pod tak body. No. Je to tak daný definicí, nicméně jste schopni ostylovat i head. Jo. Dá se to, je to taková jako záhada, ale dá. A nicméně všechny ty vlastně CSS pravidla, které píšete, tak spadají pod tak body. A vidíte, že už vlastně tady je vazba na nějaké pravidla. Pokud nastavíte nějaké pravidlo, které se jak kdyby to tou kaskádou dědí, tak všechny následující prvky v tom stromu o ní ví. A vlastně takhle probíhá ta dědičnost. A vidíte tady to zanoření. Já jsem vám ještě neřekl, co si myslíte, že je za kritický části tady při tom sestavování toho domu. Máte nějaký tip, co může být jako problém tady v téhle části, který ten proces zpomaluje? Puste něco. Co? Link? Synchronní JavaScript. Link ani ne. Synchronní JavaScript, ano. Prosím? No, ten tady zrovna není. OK. Ptám se obecně, jako na tomuhle příkladu. Ano, je to synchronní JavaScript, inlineový. A třeba document write, když vlastně napíšete, víte, co dělá document write JavaScriptu? Vlastně vytvoří nějakou novou strukturu. On vlastně rozbije úplně tady tohle, už ten základ. Jo, on vlastně se musí ten proces zastavit do té doby, než se ten skript vykoná a předělat tady tu strukturu a vlastně to nahradit. Co je taky zajímavý, tak není to teda, je to těžko měřitelný, ale když to vezmete teoreticky, tak je to opravdu pravda. I validní kód, nevalidní kód, vlastně ten prohlížeč zpomaluje, protože on na pozadí, ta specifikace je udělána tak, že ty prohlížeče s ní tak pracují, že jsou vlastně tolerantní a vy pokud ten prvek třeba neuzavřete, anebo naopak zanoříte do sebe prvky, které do sebe nepatří, tak ten prohlížeč na pozadí dělá operace navíc, aby vlastně ten váš kód spravil. Je to typicky, v prohlížeči se objevují, oni to mají pojmenované jako common errors a jsou to jako chyby, třeba že máte zanořený form ve formu, nebo tabulku
tabulce hnedka, jako table a table hnedka zatím. A co je třeba zajímavý, tak Chrome opravuje i BR-ka, že vlastně u BR-ka, když napíšete BR-ko s lomítkem, tak on si interně to lomítko zase odstraňuje, aby tomu rozuměl podle specifikace. Jo, takže jsou to takové teoretické věci, ale existují reální jak kdyby podmínky v tom kódu, který se snaží tohle jako napravit, takže zpomalují ten proces toho vykreslení. Co si myslíte, že za kritické části při zpracování toho CSS? Určitě jste o nějakých slyšeli. Taková jedna pořád omílaná dokola. Import. Import? Hm. Hvězdička taky. Ano, to je asi ten nejčastější prostě nejčastější point, který dostanete od jiného kodéra, který má nějaký seniorní level. Takže vlastně zanořujete ty pravidla. Ono to totiž potom ve výsledku dělá tu zanořenou strukturu a vlastně ten strom se stává komplexnější a zpracování potom trvá díl. Takže určitě, pokud máte nějaké komplexní CSS, tak využijte nějakou metodiku, která vám s tím trošku pomůže, jako je třeba BEM. Taky určitě zpomaluje to nevyužívání té kaskády, pokud stylujete nějaké zanořené prvky jako vícekrát. Jo, kdybych tady ostyloval třeba PSPAN font size 16, tak vlastně to pravidlo dávám na obě dvě zvlášť, místo toho, aby ho dal do nějaké dědičnosti. A vlastně ono ho zdědí hned, nemusí s tím vůbec nějak opravovat. A taky zbytečně nějaký opakující se definice. Jo? Vlastně mám opakující se definice, tak vlastně bobtná mi ten strom zbytečně. No a vlastně jsme zpracovali teda HTML do toho stromu, do toho vykreslení. To stejné jsme udělali s CSSkem. Teďka vlastně máme dva od sebe oddělené stromy. A musí se s nimi něco stát. Musí se jednak se připojit do toho dokumentu, což dělá tady ta sekce attachment. Tohle je vyloženě screen, jak funguje Blink, Chrome a ten render engine. A v Gecku je to trošku jinak, ale ve výsledku do toho vypadne to stejný. A možná jste viděli spíš ten další proces, označený tady tímhle grafem. Kdo to viděl z vás na internetu někdy? Ver. Vlastně ve chvíli, kdy dojde k tomu připojení, k tomu jako spojení těch dvou věcí, tak se vykoná JavaScript. No. Spustí se ten interpret. Ten já přeskočím, protože asi všichni víme, co se v JavaScriptu nějak zhruba děje. A no, při tom zpracování. A aspoň obecně. A skočím rovnou k tomu stylu. Style, tady je to jen zkráceným slovem, ono to je jako správně by to mělo být recalculate style. Přepočítává se styl vlastně toho vašeho HTML, které máte sestavené, ten dom. A nebo je to taky označováno tady tímhle pojmem jak render tree. Padá to vlastně takhle. Vy máte nějakou sadu těch CSS pravidel, máte ten svůj dom vytvořený. A teďka vlastně, co se tady stane? Teďka vlastně vznikne stromínej, který už má nějakou vizuální reprezentaci toho, co půjde k tomu zobrazení. A vlastně každý ten záznam, který teďka tady vznikne, v tom dalším stromu, což už je tady tohle, tak má u sebe vazbu na ten DOM element, má u sebe ty vypočítané styly, má u sebe předpočítané nějaké hodnoty, jakož jsou pozice, šířky, šířka, výška, nějaké dimenze. Samozřejmě ty jsou odvozeny už od toho, jaký používáte display pravidlo, nebo float, nebo něco takového. A co je třeba zajímavé, tak vlastně už v téhle fázi se vyjme prvek, který je display none. Jo, tady vidíte, když dáte spanu display none, tak už vlastně už tady do tohohle stromu neprojde, takže vlastně už ho z toho procesu vyřadíte jako velmi brzo. A zároveň tady vidíte, že v tom stromečku není žádný HTML head, meta link, protože tady ten stromeček už je vlastně to, co půjde vizuálně na vaši obrazovku, což je samozřejmě to všechno, co je od body dál, nebo co je zanořený v body. No, už jsme si říkali vlastně, že počet těch elementů a počet těch CSS má, nebo těch pravidel v CSS má vliv na to, na tu rychlost. Samozřejmě v téhle fázi se děje to nejmarkantnější. V téhle fázi vlastně vám to bude trvat o něco díl. Po té fázi toho předrenderování, nebo toho vizuálního předrenderování toho stromu, tak přichází
přichází na řadu další část toho procesu, a ten se nazývá layout, nebo také reflow. A tady asi je lepší ukázat ukázku, co se tam děje, protože je to lepší než 1000 slov. Tohle vlastně váš browser dělá s tím render tree, jo, s tím stromem, který je připravený pro ty vizuální, pro tu vizuální reprezentaci. A vidíte, že už ten prohlížeč už ví zhruba, jak mají ty jednotlivé elementy nějakou šířku, výšku a tak dále, to už ví. Nicméně jsou elementy jiné, které zase odvozují svoji třeba výšku, že jo, podle toho, jakkoliv obsahuje potomku a tak dále. A ono vlastně, jste viděli, neutíkej. Vlastně na konci toho procesu i vidíte, že se tam dochází jak kdybych znovu k přepočítávání. Tady to bude vidět na konci. Ještě trošku dál. Teď, jo, začne vlastně kdyby znovu přepočet těch všech věcí. Co se tam vlastně děje? Tam nastalo nějaký, jako na konci toho procesu, buď přečtení nějaké dom vlastnosti nebo přidání nějakého stylu, a vlastně ten layout se musí udělat celý znovu. Protože ten prohlížeč neví samozřejmě, co se tam změnilo, že jo? Ta struktura je prostě velká, je potřeba to prostě překreslit znovu. Možná vás, jo, samozřejmě tohle, co jste viděli, jak bylo strašně zpomalený, jo? No to v reálu trvá jako řádky milisekund, ale tady to bylo 30 sekund. Aha. Tak. No možná by vás napadlo, že nějaká otázka, jak tomuhle můžu zabránit, aby se mi to překreslovalo celý, že to vypadalo celkem strašidelně, že tam lítali nějací duchové prostě před svou stránkou furt dokola. Ono se tomu vyhnout dá, ale těch pravidel, pro to, aby se toho dosáhli, aby se překresoval nebo přepočítával celý ten strom, tak je poměrně dost. Je to pojmenovaný tady tím layout boundaries, vlastně hranice nějakého toho layoutu. A aby ten element byl vlastně nějaká jako nějaký root pro ten layout, tak musí splňovat tady tyhle pravidla. Musí to být buď SVG, anebo SVG root dokument, anebo input, nebo nějaký, jakýkoliv jiný formulářový prvek. Což OK. Jo. A nebo to nesmí být display inline nebo inline block, nesmí to mít výšku auto nebo procentuální, nesmí to mít šířku auto, musí to mít nastavené nějaké overflow jiné než výchozí, a to znamená scroll, auto nebo hidden. A nesmí to být potomek tabulky. V tu chvilku to může být layout boundary, to znamená nějaké zafixování toho, že se v něm přepočítává ten layout. Jako je to poměrně pracný tuhle podmínku splnit, ale když se nad tím zamyslíte, tak někdy jste třeba JavaScriptem schopní si pomoct a některé rozměry jak kdyby zafixovat tím JavaScriptem a nastavit třeba overflow, a využijete vlastně tady tohle při tom přepočítávání toho layoutu. No, po té fázi toho spočítání layoutu, tak musí dojít k tomu finálnímu vykreslení na tu vaši obrazovku. No, teda není ještě úplně ta finální fáze, ale už se tam reálně něco děje. Vlastně ten prohlížeč rastruje ty vaše vrstvy, respektive ty vektory, co to tam předpočítá, tak rastruje vlastně na obrazovku. Ten proces funguje dost podobně jako HTML5 Canvas. Dokonce ten Canvas vyloženě využívá ty funkce toho prohlížeče na pozadí, tady toho engineu grafického. Když se podíváte, tak jestli jste někdy viděli zápis Canvas, jak se kreslí do Canvasu, tak ono je to dost podobný. Je tady nějaký pohyb nad tím plátnem, vykreslení nějakého obdélníku, vykreslení dalšího obdélníku, vykreslení textu, uložení toho kontextu. Vlastně takhle to projede tím render enginem celý ten layout a vypadne vám z toho výsledná stránka. No. Tady hodně záleží na tom, kolik těch změn ten prohlížeč musí při tom vykreslení udělat, protože prohlížeč celkem chytrý a dokáže vlastně ty rozdíly na té obrazovce porovnat a překresluje jenom to, co se fakt reálně změnilo, taky překresluje jenom to, co máte aktuálně ve viewportu, tam, kde jste zaskrolovaní. Tam, kde jste zaskrolovaní, funguje jenom v případě, že používáte
nativní scroll nad window, to znamená na body nebo HTML. A nefunguje to, pokud používáte scrollbar na nějakým zanořeným divu, který má nastavený overflow auto nebo scroll. A co je tady zase pro nějaké ušetření výkonu dobrý, tak elementy, které nesou pravidlo visibility hidden, tak z tohohle procesu zase vypadnou, z toho vykreslení. Ale stane se u nich ten layout, takže vy jste vlastně schopni z nich číst jejich dimenze, kde jsou napozicovaný. Reálně jste schopni přečíst rozměry, jste schopni přečíst jakékoliv DOM pravidla, ale nezatěžujete prohlížeč tím, že by vy ten element měl vykreslit. No, poměrně brutální proces tady v té operaci je dekodování obrázků a jejich resampling. Tady vidíte tohle je vlastně zobrazení timeliny a těch frameů. No, tohle jsou jednotlivé framey po 16 milisekundách. Tady vlastně vidíte na té timeline tu linku 60 fps, nahoře je 30. A vidíte, že to tady jako několikrát překročilo vlastně tu smyčku, kterou chcete dosáhnout. A když se podíváme na ten záznam, tak tady je dlouhý paint, který když je takhle rozbalený. A uvnitř toho paintu se děje to dekodování obrázku a jeho resize. Jo. Když se podíváte, tak vlastně celý tady ten proces blokuje celý ten frame, takže vlastně to dekodování toho obrázku renderuje jakýkoliv další proces. Ono vlastně vám to zastaví to vlákno v ten daný okamžik a musí vlastně vykonat to, co ten obrázek má dělat, aby to mohl, jak ten obrázek má vypadat, aby to mohl poslat tomu render engine, nebo tomu design engine. No, poměrně, tomuhle se dá vyhnout, ale jenom velmi obtížně a dá se tomu vyhnout pomocí zase Canvasu, no tak vypadá, že Canvas začíná být všelek na všechno. A stahování těch obrázků v B64. To řešení je hodně jako už takový geekovský. Asi to jako každý den dělat nebudete, ale když už budete mít problém s performance, budete mít třeba nějaké velké obrázky, které potřebujete zobrazovat, třeba ten web bude jenom o těch obrázcích, tak tohle bude určitě jako technika, na kterou narazíte. A tady v té prezentaci potom je na ní link. Na nějakou tu techniku, jak se to dělá. Druhá taková kritická věc zde je optimalizace nějakých nebo způsob vykreslení nějakých náročných CSS vlastností. Tady vidíte, že když se aplikuje, zase tohle je udělané v řádkách nějakých tisíce elementů. Jo. Je to jako trošku naddimenzovaný, ale je to vlastně pro to měření hrozně důležité, abyste viděli, která ta operace je dlouhá. Můžete na to narazit, jo? Pokud budete mít třeba hodně elementů na stránce s box shadow, tak na to narazíte pravděpodobně. Vidíte, že box shadow trvá tady 0,2 milisekundy. Když uděláte kolem toho boxu border, což je tady to pravidlo border radius stroke, tak je to taky to trvá 0,2 milisekundy. Ale když to použijete oboje, tak ta kombinace způsobí to, že to trvá mnohem díl. A už to trvá 1 milisekundu, jo? Jenom provedení těchto dvou pravidel. Představte si, jakou sadu tomu prohlížeči dáváte. Jo? Protože těch pravidel je tam mnohem víc. Dost podobný tomu, co jsem teďka ukázal, je tady box shadow. Tady je to ještě o to jako zajímavější, že je to vlastně to pravidlo jenom jedno, ale záleží na počtu jeho argumentů. Jo? Máte jenom horizontální a vertikální posun. Trvá to 0,3. Přidáte tomu blur, to rozmazání a černou barvu, což je de facto i výchozí. Halo. To asi chcíplo. Aspoň se toho zbavím. Halo. Musím trošku dál. Tak když tomu dáte vlastně to rozmazání a černou barvu, tak to najednou zabere trošku méně času. Nicméně, když tomu dáte to spread, takový to roztažení, ten offset, tak najednou už to zabírá zase skoro 1 milisekundu. Jo, použijete to takhle dohromady a už začínáte ten prohlížeč poměrně dost zatěžovat.
Tomuhle se samozřejmě nevyhnete. Pokud máte nějaký design, tak chcete splnit jeho náležitosti. Takže je to spíš ve chvíli, kdy se vám začne dít v tom procesu toho vykreslení nějaký problém, tak budete pravděpodobně hledat tyhle pravidla, které na tom závisí. Samozřejmě zase obejít se to dá, třeba nějakýma jako technikama, border radius si uděláte nějak jinak, ale třeba SVGčkem, ale pravděpodobně to jako úplně řešit nebudete, spíš se budete snažit optimalizovat to, na kolik elementů je to použitý. No a vlastně přichází ta finální fáze, ten painting vlastně už vám dá tu reálnou vlastně vyrastrovanou texturu a musí přijít vlastně po finální vykreslení na tu obrazovku. A to je vlastně tady ta fáze toho kompozit, což je vlastně skládání vrstev. Ono už to skládání vrstev napovídá tomu, že vy tam těch vrstev můžete mít víc, ale většina těch webů používá tu vrstvu jenom jednu, takový standardní je, že má jenom jednu. Vlastně stejně ten prohlížeč optimalizuje ty místa, kde to má překreslit. Ale vy můžete těch vrstev mít víc a někdy to chcete. Tu vrstvu vytvoříte nějakou sadou, dnes už teda jedním pravidlem, je to will change v Chromu, které myslím, jde Chromu a Opeře, možná Firefox už taky, a nebo zapnutí 3D transformace. Vlastně v tu chvilku ta vrstva je vyjmutá z té původní a vytvoří to novou. Tady to vidíte na tom obrázku. Tady vidíte nějaký hero image slider, nebo nějaký banner slider. A vlastně tím, že to vyjmete z té původní vrstvy, tak tomu prohlížeči říkáte, hele, tohle nemusíš se o to starat a to překreslovat, protože o to se mě postará grafická karta. Vy vlastně tím, jak to už původně jako vykreslíte tady téhle fázi, tu novou vrstvu, tak vlastně dostanete tu texturu v samostatné vrstvě a vy jste schopni pomocí grafické karty s ní dělat nějaké operace. Ty operace jsou pouze transformace a změna opacity. Jo, vlastně to děláte jenom to, že posouváte nějaký obrázek nebo scalujete nějakou grafiku. Jo, v uvozovkách grafiku je to ta textura. Tahle fáze může poměrně výrazně ulehčit tomu výkonu, zvlášť pokud právě používáte ty transformace. Protože není potřeba vlastně dělat celou tu fázi předtím, není potřeba dělat přepočítávání těch stylů, není potřeba dělat znovu layout, není potřeba dělat znovu paint, vlastně děláte, jediné, co děláte, tak je tady tohle. Ten posun, tou grafickou kartou, kompozit. Tak, nějaké tři tipy, na co si dát jako opravdu pozor. Co je hodně jako kritický ve chvíli, kdy se budete snažit optimalizovat výkon. Já tady nechci klukům úplně zabíhat do JavaScriptu, protože nevím, o čem budou mluvit. Zmíním to jen tak rychle, že o tom budete tomu. OK. Poměrně náročný proces, nebo náročný proces. Ve chvíli, kdy přečtete nějakou vlastnost z domu, tady z těchhle, tak vlastně musí dojít k tomu překreslení, protože ten prohlížeč neví, jestli ta aktuální hodnota, na kterou se ptáte, je ta aktuální. Takže on vlastně musí nejdřív provést to překreslení, aby vám mohl vrátit relevantní informaci. Jo, těch pravidel je strašně moc, jo, narazí to na to prakticky při každém JavaScriptu, který děláte. Ve chvíli, kdy to začnete trošku zkoumat, tak začnete být i trochu paranoidní a budete hodně začít jako zkoumat pluginy, které stahujete. Protože ve chvíli, kdy budete řešit výkon, tak se nejdřív budete obracet na kód, který není váš. Protože váš je přece super. Takže tady na tom linku vidíte všechnu těch sadů těch pravidel, který ten proces jak kdyby znovu pustí a je potřeba ho udělat, aby tu hodnotu dostali správně. Druhý tomu přidružený problém je takzvaný layout trashing. Což de facto způsobuje to, že vy vlastně opakovaně čtete nějakou hodnotu a opakovaně znamená tady v té smyčce a zároveň ji přiřazujete jako styl nějakému elementu. Ono co v tu chvilku dojde? Ono to přečte nějaké hodnoty, které jsou, přiřadí je do stylu,
musí proběhnout překreslení, protože v následujícím kroku vy zase tu hodnotu čtete, takže ta hodnota musí být, prohlížeč musí říct, že ta hodnota je aktuální, takže vlastně v dalším kroku vám to zase celý ten proces udělá znovu. Pokud těch elementů tady, těch odstavců bude tisíce, tak vám to udělá tisíckrát, jo, a vy nechcete to. Řešení na to je poměrně jednoduchý, ale nejde ho úplně splnit jako po každé. A to je, že uděláte vlastně a rozdělíte si ten kód na read a write pravidla. Jo. Nejdřív čtete všechno, co potřebujete přečíst z toho domu, a pak teprve uděláte tu změnu. Jo. Vlastně všechny změny uděláte zaraz. A v tu chvilku vlastně prohlížeči řeknete, hele, všechny tyhle změny udělej v následujícím frameu. A v následujícím tom překreslení. Tady je taková pomocná knihovna, odkaz na ní, se fast DOM. A ta vlastně nedělá nic jiného, než že vám dá dvě metody, read-write, a vy je vlastně obalíte ten kód, který píšete do těch dvou metod, podle toho, co potřebujete udělat. A ona vlastně zařídí, že to rozdělí tak, aby nejdřív přečetli pravidla a potom je zapsal, nebo promítl do toho výsledného domu. No a třetí věc, kterou byste měli znát, tak jsou CSS triggery. On to má jako zvláštní název, ale znamená to, že vlastně každý CSS pravidlo má nějakou vazbu na to, co je potřeba pro jeho nový zobrazení udělat. Jo. A to vlastně tady vidíte v té tabulce, na tom odkazu těch pravidel, jsou tam všechny CSS pravidla, na které si vzpomenete, možná. A vlastně říká to tady, je to takhle rozdělený. Jo. Který pravidlo potřebuje layout, který paint a který jenom composite. Jo. Tady vidíte, že třeba backface visibility na Chromu nepotřebuje udělat vypočtení layoutu, znovu, jo, ten proces. Takže ho vlastně při té fázi úplně přeskočí. U transformací to vypadá tak, že jediný, co je tam označený, tak je tady ten tmavě zelený obdélníček, co znamená, že to jenom překresluje dělá jenom to skládání těch vrstev. To stejný u té opacity. Jo, takže když se podíváte na ty CSS pravidla, vlastně, které aplikujete, co vám dělají, tak budete vědět, jak moc ten prohlížeč v tu danou chvíli, pokud ty pravidla budete aplikovat, vytížíte. No, abych jenom neplácal do větru, tak vám ukážu teďka reálnou ukázku, jak se dá zdetekovat, že je nějaký problém v prohlížeči a jaký situace nastanou, a vy to vlastně hnedka uvidíte. Proč to odebírám v Safari? Oni v Chromu předělali trochu ten timeline profiling a vlastně teďka se v tom trošku jako hůř orientujete, pokud to neznáte, a pro tu živou ukázku je to poměrně hloupý. A tady vlastně v tom Safari to funguje tak, jak to fungovalo v Chromu předtím. A bude to hnedka vidět. Jo. Tady máme vlastně dvě ukázky. První vlastně je výchozí. Jo. Já vám ukážu tady ten proces celý. Dělá to vlastně to, že tady je SVG plátno a vykresluje to tam postupně znaky do takového kruhu. A při tom vykreslení, samozřejmě tím, že to je animace, tak v každém tom frameu přijde nějaký nový data, který je potřeba vykreslit. Tady uvidíte vlastně, co se tam děje. Pustím tady nahrávání. Pustím tady ten... Tady vidíte vlastně tu timelineu, jak se překreslují ty jednotlivé framey. A teď vidíte, že to postupně narůstá. Už to najednou překročilo 60 fps. Už jsme u 30. Už jsme překročili i 30. A vlastně postupně, čím dál tím víc se to zpomaluje. Tady vlastně už to můžeme zastavit, protože už to bude trvat čím dál tím díl a díl. Tady vlastně vidíte, možná vzadu to možná nevidíte, je sumarizace toho, co se v tom procesu teďka dělo, jo, v celém tom nahrávání. A je tady vidět, že 21 milisekund trvalo jenom vypočtení layoutu. Jo. Což je tady ten červený bar.
vlastně na konci už jenom to vypočítávání toho layoutu vám zežere veškerý čas plus ještě něco mnohem víc a mnohem navíc. A to je vlastně to, co vy nechcete a takhle vlastně jednoduše to zdetekujete. Jo. Vlastně hnedka vidíte, že tam je nějaký problém v té kalkulaci těch stylů. Nebo v tom překreslení. Vlastně tahle fáze už je ta problémová. Takže vlastně i ty následující fáze nemá ani jako smysl optimalizovat tady do té doby, než vyřešíte tohle. Ono, co se tady totiž děje, tam je to SVGčko a v každém frameu se mění jak kdyby obsah, který je do toho SVG vypisovaný. Jo. To znamená, přidáváte tam prostě postupně jeden znak za druhým, ale přepisujete jak kdyby celý ten text tu chvilku. A samozřejmě v tu chvilku, tím, že voláte tu text content metodu, tak vlastně je potřeba znovu vypočítat celý ten layout. Tohle je ta drahá operace, protože vlastně vy tam přidáváte text a čím víc toho textu tam je, tak tím víc toho času to sežere. Proto to bylo tak pěkně vidět tady na této ukázce. A to řešení je vlastně úplně jednoduché. Řešení je, že ten text vypíšete hnedka všechen zaraz a jak jsem vám říkal, že vlastně použijete pravidlo visibility hidden, tak to vyjmete z toho vykreslení a tím vlastně ušetříte tu jednu fázi. Tak i díky tomu vlastně si nachystáte, jak kdyby ten layout pro ty jednotlivé znaky hnedka. Rozdělíte to teda do jednotlivých elementů, což tady někde je, jo, tady ty textpany, že se to rozdělí v té smyčce na jednotlivé elementy, hnedka se vypíší a schovají se pomocí té visibility hidden. A vlastně pak ten cyklus dělá jenom to, že postupně ty znaky jak kdyby zapíná tu jejich visibility. Nic jiného. Úplně jednoduchý řešení. Teď, když si pustíme tu timelineu tady, super, no. Tak. Pustím nahrávání a pustím. Jo, tak vidíte, že teďka to už nemá tam vůbec ten červený, tu křivku toho červeného nebo ten bar toho layoutu, že už tam je jenom proces toho vykreslení. A už se držíme i poměrně kolem těch 60 fps. Jo, až do konce. Vlastně takhle jednoduše to zoptimalizujete. No, jednoduše, ono musíte na to přijít. No, užitečné nástroje, u toho samozřejmě budou ty vaše devtooly. Ono, je musíte trochu víc poznat a je to ta takovou samostatnou přednášku, jak s tím pracovat. Tady teďka jste viděli, že v tom Safari je to poměrně jednoduchý, tam stačí přepnout se do toho režimu timeline, zapnete nahrávání a vlastně hnedka vidíte ten průběh těch nahraných frameů, jak vlastně vypadají. Dá se tam i jako detailněji debugovat, co se tam děje. Samozřejmě DevTooly jsou, Chrome DevTooly jsou mnohem dál a i Firefox DevTooly jsou mnohem dál. Ale zase, tam to přináší, ta komplexnost přináší právě to, že se v tom hůř orientuje, že je potřeba tomu zavěnovat nějaký čas, abyste se v tom zorientovali. Každopádně tyhle nástroje vám pomůžou v tomu vyladit ten výkon. Na těch nástrojů je ještě mnohem víc, třeba v Chromu je schovaný tracing, což je vyloženě jako nějaký vypisování metod, co se vlastně na pozadí toho prohlížeče děje. A i v tom jste schopni někdyby zjistit, co vám dělá problém. No, je to potřeba si nad tím trošku zalaborovat a dát tomu fakt pár dní, abyste ty nástroje pochopili. Jestli vás to zaujalo, tak určitě si přečtěte tady nástroje, ty následující odkazy, protože všechno, co tady vlastně, všechno v těch odkazech je trošku víc detailně popsáno. Jsou tam i nějaké rozdíly mezi těma prohlížečema trošku do hloubky, ale ve výsledku to, co jsem vám říkal, vlastně, tak vám stačí nějaké obecné k tomu obecnému povědomí. To je za mě všechno. Šťastný kódování. Vám děkuji za pozornost.